velká hloubka totiž, ať se to nezdá. Jenom blázen do toho skočil tady. Jediná možnost, oni říkali jako odrazit se od Navy, nevíte, kde to je, ale co s váma dělá ta tramatce? Jediná možnost je vytáhnout do bokem, ale tady není kam. Vzhledem k tomu, že ty případy těch neštěstí tam se množí, tam se už bohužel utopila celá řada vodáků a nejen vodáků. No, je jich několik, někteří tvrdí, že je to nad 10 a já vím určitě o 4, o 5. Tam je to velice neurovnané ten terén, lidi tam packají, nemají jak ty lodě tam dávat a z kluzkých kamenů tam někde na břehu nasedají. A tam vzniká nebezpečí, že taky někdo do té vody spadne. To je jeden z nejnebezpečnějších jezů, který jaksi vůbec tady v okolí je. To je podobný jez, je třeba Pilař na Lužnici. Tam se taky už bohužel utopila celá řada vodáků. Takže podle mého názoru by bylo asi velmi na místě, kdyby buď to svaz turistiky, nebo město, nebo povodí Moravy, nebo snad i ten majitel té elektrárničky, aby tam umístili cedule, že jez je přísně prostě zakázaný, že je nesízdný a že je smrtelně nebezpečný. Přijíždějí tam dovolenové a víkendové zájezdy všelijaké, které neustále prostě tím místem projíždějí, takže všichni mají ten problém a všichni jsou v riziku.